tento bude poriadný rámus. Honem do tepláčku a ukážeme si nějaký prvky. Nevím, na které straně bláznice se nacházím. Vždyť nemám něco na puse. Uvidíte nadupané číslo, které roztancuje Leoša. Teda poslechni, to je strašný mazec. Najväčšieho smoliara. Vlastně, ty nosíš smolu? Zase ne, kdyby měl smolu, tak by ti to fungovalo, už by to nebyl. No a tohle je poprvý v historii talentu, kdy tohle znamená ano. A nezastavitelný záchvat směchu. Až si prestavku. Hej. Já chci by byl v televizi inteligentní, ale takhle to nepůjde. Česko-Slovensko má talent. V neděli o 20:20 na Jojke.